Nejčastější otázka, kterou dostávám prakticky denně, budou ceny realit růst nebo naopak klesat? Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr. Děkujeme. V dnešním videu se budeme věnovat cenám nemovitostí v Praze. Ať už plánujete prodávat, nakupovat nebo se jen tak zajímáte o nemovitosti, bude to právě vývoj cen, který vás bude nejvíce zajímat a budete chtít znát můj názor. Než se ale pustím do svého odhadu, zmíním dvě dost důležité věci. Podstatný vliv na naše životy a i na ceny realit totiž mají události, které nemůžeme předvídat. Ať už to byla finanční krize, pandemie nebo válka na Ukrajině, nic z toho jsme předem nevěděli. Tedy odhadovat budoucí vývoj je spíše typem, který může vyjít, jen když se v mezičase nestane nějaká neočekávatelná událost, která vše změní. Druhou věcí je, že ceny nemovitostí v dlouhodobém horizontu vždy rostou, i když může nastat období, kdy dočasně poklesnou. Zatímco domek na Spořilově stál za první republiky 133 000 korun, dnes stojí stejný domek 15 milionů a za další desítky let bude stát 30 milionů. Peníze totiž neustále ztrácejí kvůli inflaci svoji hodnotu a současně s tím neustále rostou i mzdy, tedy lidé jsou schopni za nemovitosti stále platit více a více. Pokud se tedy na nemovitosti díváme dlouhodobě, odpověď na vývoj cen je stejná. Vždy rostou. Nyní zpátky k tomu, co se bude dít. Odhaduji, že ceny realit v Praze budou v nejbližších měsících klesat. Pražské realitní kanceláře, včetně té naší, aktuálně zažívají mizivý zájem o koupy. Zároveň s tím ale roste počet bytů v nabídce. Prodávající, kteří nabízejí svůj byt neúspěšně již několik měsíců a současně z nějakého důvodu potřebují prodat, postupně cenu snižují. Zájem však zatím není ani za tuto sníženou cenu. S větším množstvím nabízených bytů ve slevě se bude postupně dostávat cena dolů. Určitě vás budou zajímat důvody vedoucí k ochlazení na realitním trhu. My jsme je podrobně probírali v důležitém videu o změně hypoték a inflaci, takže se na něj určitě podívejte. Odkazy najdete dole pod videem. Když o současné situaci mluvím s prodávajícími, tak se mě samozřejmě ptají, zda mají prodávat teď, nebo ještě chvíli počkat a prodat v budoucnu výhodněji. Na to naštěstí existuje jednoduchá odpověď, kterou vám vysvětlím na příkladu dvou mých klientů. Oba prodávali byt v roce 2012, kdy na tom byl realitní trh vážně špatně. Přesto se naší realitní kanceláři podařilo byty prodat za částku, se kterou byli naši klienti spokojeni. Dnes však oba klienti svoje rozhodnutí hodnotí rozdílně. Zatímco jeden by nejraději svoje rozhodnutí vzal zpět, ten druhý rozhodně ničeho nelituje. V čem je tedy ten rozdíl? Ten první si totiž peníze nechal na účtě a když se podívá, za kolik byt prodal v dnešní době, tak by to bylo o několik milionů více. Zatímco druhý klient peníze využil na koupi domu, ve kterém nyní spokojeně bydlí se svojí rodinou. Tedy není důležité, zda prodáte teď nebo v budoucnu, ale zda peníze z prodeje smysluplně využijete. A nemusí se jednat jen o koupi jiné nemovitosti. Může to být vklad do podnikání, investice nebo cokoliv jiného, co vám dává smysl. Nemůžete si ale peníze nechat ladem na účtu, protože vám je dříve nebo později požere inflace. A když o současné situaci mluvím s kupujícími, kteří se ptají, zda mají koupit nyní, nebo ještě čekat na výhodnější nabídky, na to je také jednoduchá odpověď. Pokud jste našli vysněnou nemovitost a plánujete ji vlastnit mnoho desítek let, pak je prakticky jedno, kdy kupujete, protože tak či tak bude její cena časem určitě vyšší. Je potřeba si ale dávat pozor na to, abyste splátky hypotéky měli v takové výši, abyste měli jistotu, že je zvládnete dlouhodobě splácet. Pokud tuto jistotu nemáte, tak raději koupi odložte. Právě v letech 2012 až 2014, kdy doznívala finanční krize na realitním trhu, jsme v naší realitní kanceláři řešili prodej bytů z nesplácených hypoték.
a přecenění svých sil bylo nejčastějším důvodem, proč se vlastníci těchto bytů do tak těžké situace dostali. Tím je dnešní video o aktuální situaci na realitním trhu u konce. A co si myslíte vy? Myslíte si, že ceny budou klesat, nebo se stane přesný opak? Napište nám to do komentářů. A pokud se vám líbilo toto video, můžete se podívat na některé další, například na to, které jsme natočili o tom, proč je v Praze blaze. Mrkněte se, odkaz na něj najdete v popisku. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.